Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Dívej, jo. Dívej se. Co mi děte? Jinak co? Pezetku. No. Tak si. Právě tak my jsme tak si dojedeme, jakoby. Zmáčkni si to líkají. Vítám, že máme tady děti úplně jedno, jakoby nějaká spezetka. Nelití to máma. No už tam je. Ale už tam je. Tady já mám čudlík. Mám. Hey, c'est pas numéro ça. C'est un email. Dvě motorky se ztratily na tom molu, vyjeli nahoru po schodech, třetí někde na vesku Čivič. Hello there! Podle mě to není místný. On otváral ústa. To není věcný. Haló, dole, hovorím, že to není. Cože? Konce rezervace, 10.13, na Gross Street, koště. Já hovorím, že to není věcný. Všichni je znají, jsou všude, ty jsi jenom místní. Místní? Tak já jsem místní. Tak mi tu na místě poli prdel. Ale no to... Katraci, počtíme vás. Na provejte kód 5, ukryjeme vás. Tak nic. Departmáte Unmarked, pouštíme vás. Pičer! Co jo, zde jsou na 90% To nic. Já to určitě otevřu, ono vždycky, když z toho odcházím, tak to je zamkvý, ani o tom nevím. To zamykáte. 12 seconds later. Tam osoba běží na poslední 10.18, jedna se OBF-ku, dvě osoby na ní. Proč mi kope teda auto je? Sva dva píry. To je vaše? No. Ko? No, já jsem... Jumpem to. Hop. Woop. To je debil. Ruce, ukaž mi ty ruce, vystup si z té motorky, nebo tě zajebou. Dělej, vystup si z té motorky. Vysení, kurva, ruce, vole. Klidu, prosím, klidu, klidu. Jdeš píču, ty mrtko. Když si nechceš chcípnout, tak radši drž hubu. Jo. Jedem. Mrtko. Do PC. Ty se, Saně, věš mutnout? Ne, nemůžu se mutnout, sorry. Ono. Jaká kunda, teď jste za kundo? Za kundo jsem řekl. No, za kundo. A no, jak se to tady jmenuje? Jaká kundo? Ne. Jo, za kundo. Za kundo, pardon, Maro. Já vám dám takovou za kundu.
Jak